Málem si ho dostal. Nikdy neporazím Zerga! Ale porazíš. Jsi lepší bas než já. Podívej, jaké mám ručičky. Nemůžu střílet a skákat současně. To prostě nejde. Kde může být? A Woody? Vydrž, kovboji. Není ti něco? Ne, to nic, jsem v pohodě, Bazi, dobrý. Nezapomeň, co musíte udělat, až tady nebudu. Vyměnit baterky, hračky, co leží dole v krabici, se vystřídají s horními. A všichni se musí zúčastnit přednášky pana abecedy na téma, co si počnout, když vás někdo spolkne. Ano? Ano, to je asi Woody, ty jsi ten klobouk nenašel, že? Ne! A Andy odjíždí za chvíli na kovbojský tábor. Hledal jsem všude možně. Jen se neboj. Za pár hodin budete s Endym sedět u táboráku a hezky v klidu si budete opíkat šprtáčky. Snad špekáčky, Bazi. Vždyť jo, jasně. Tak našel už někdo ten klobouk? Makáme, hoši! Jen tak dál! Stále nic! Pátráme dál! Trpaslík od vedle říkal, že na zahrádce není, ale že se ještě podívá. U Molly v pokojíku taky není, prohledali jsme všechno. Mám ho! Můj klobouk? Klobouk? Ne. Moje ženuška ztratila ouško, moje sladká bramburko. Ty jsi ho našel. Jsem tak šťastná, že mám za muže takového údatného bramboráčka. Ohromný, letos poprvé nepojedu na kovbojský tábor a to všechno kvůli pitomému klobouku. Woody, podívej se na boty. Neblázni, přece nenosím klobouk na noze. Jenom se podívej. Vidíš, klobouk nikde, je tam jen podepsaný Andy. Aha. A ten kluk, co si tě podepsal, ten si tě odveze do tábora, ať klobouk máš nebo nemáš. Promiň, pastýřko, když já se na to těším celý rok. Jednou můžu mít Andyho jenom pro sebe. Ty jsi tak krásně ustaraný. No patrně, před bazem ne. Ať nás klidně vidí. Dámo, chyťte si stádo! Přichází El a jeho svět hraček. Já si tady Au, cítím, že už se něco klube. Pak to tady máme. Lodička za $1, medvídek za $, víčko, Někdo to uháší! Čím se to vypíná? Komu uděláte radost? Pána krále, tímhle! Taky, když odbočí. Jak já tu slepici nesnáším. Kamarádi, mám pro vás 2 zprávy. Jednu dobrou a jednu špatnou. Jaké? Ta dobrá je, že jsem našel klobouk. Klobouček, slinky, děkuju. Díky. Kde jsi ho našel? To je ta špatná zpráva. To je Buster! Poplach bez zaujmout bojové pozice! Zastavte nepřítele! Woody, honem, schovej se! No jo, tak si mě našel, to už stačí, Bastíku, to už stačí. Jaký měl čas? Vypadá to na nový rekord. Výborně, sadni. Tlapky vzhůru. A mám tě! No tohle, ty jsi ale pašák. Bude ti po mně smutno, až odjedu, co? Bude ti smutno? Bude ti smutno? Kde jsi? Přeji vám hezký víkend. Uvidíme se v neděli. Na svém pokoji! Zdej se! Ještě musíme trénovat. Čau, Woody! Za chvíli vyrážíme do tábora. Andy, pospěš si, za 5 minut odjíždíme. Za 5 minut?